Očkovi už jí mají plné zuby. Já nejdem pre ňu ani Bohovi už. Kráva zvaná Bumerang zase utekla. Stačilo. Třeba jich dobře nafotit a ještě lépe prodat. Treba najprv zjistit situaci, kde se kráva nachádza. Po krávě je na řadě Krúta. Dneska jsme morku z country, libo sa mrzko na mě pozrela. A ohrožena je také svatba. No teraz a nebo nikdy, Lucia, já chcem magický dátum, mám mi pově 1. decembra. Anka má pořádné trápení. Jano za 2 týdny přibral tolik, že neobleče košily na výročí jejich svatby. Ty ho uvidíš jako prasa. Ty žereš, jako drut. Toto čo, jak ti to zapněm, tak mi to oko vystřelí. Bučkovi, slunce, seno, vesnice. V pondělí ve 20.20 na Joy Family.